Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videjka a dneska to bude, jak budu umývat LPS. Nechci se nějak opičit po LPS Lucka 1 nebo po nějakých youtuberkách. Když tak se omlouvám a možná čekám v komentářích takový hejty. Ale já s tím počítám. A každopádně jiný lavor jsem nenašla, nebo jak se tomu říká, takže, ale kdyby něco, nejsem nějaká barbína, jo. Takže tady ty LPS budeme umývat. Já k tomu mám houbičku a mejdlo. A já to tam, jsou teda hodně špinavý. Tak, já si tam dám malinko mýdla. Možná si myslíte, že to takhle dělá LPS Lucka 1, ale fakt jsem si takhle už dřív umývala LPS a teda neopičím se teda, myslím, já čekám teda v těch komentů hejty a já jdu si je takhle umývat. Tak když už je máte umytý, tak je můžeme postupně vyndávat ven. Úplně čistý už je mám, tak já to mám takhle to, takže takhle vypadá. Tady to nemám nový, to jsem měla totiž hrozně moc špinavý. Takže já si to vysuším a bohužel nemáme odlakovač, takže si je tak moc neumyju, ale v příštím díle teda jakože to rozdělím na 2 díly. V příštím díle natočím i s odlakovačem a takhle prostě mozauka mácio. No. Prostě tak. To nějak. Snad se vám tohle z toho video líbilo. Každopádně asi budou v komentářích hejty, že se opičím po LPS Lucka 1. Jenže já to takhle už dělám dávno a teda jakože já to nechci už měnit, jak je umývám, protože já nevím prostě. No to je jedno, já se s vámi loučím a ahoj.